Dobrý den, milé dámy, vážení pánové. Jsme moc rádi, že vás tady můžeme zase přivítat. Už po 20. Nadace Tomáše Bati již po 20. letos organizuje tento baťovský 1. máj, který, jak už tady určitě Honza řekl, byl tradičně založen Tomášem Baťou už v roce 1924. A my v tom pokračujeme. And I have to congratulate Pavel Velev for having found the secret to good weather. He will be patenting this at any moment now. Tak chtěla bych poděkovat taky mně, pogratulovat, že jsem se postaral o to počasí tady, které máme.